pětipalcový zavírák firmy Rough Rider. Doufám, že už jsem se to naučil říkat správně. Ačkoliv třeba překladač na Google to říká spíš jako RAR, Rider, tak zákazníci mě upozornili na to, že to je Rough Rider. Je to celkem jedno. Přečíst si to může každý, takže budeme všichni vědět, o jakou jde firmu. Tenhle ten pětipalec je pro ně celkem typický. Je to se všema těma jejich lesklejma, bolstrama a leštěnou čepelí. A i použití toho materiálu na střenky. Velice slušný zpracování. Řekl bych, že na tu cenu až nadprůměrný.